Pane prezidente. Pane ovčáčku. Bojíte se voleb? Ničeho se nebojte, pane. Nakonec určitě pravda zvítězí. Nemám co bafat. Ani co pít. Ani tu kolu. Už tě mám plné zuby. Rozvědčík KGB. A chce být hlavou českého státu? Měl jste radši zůstat u podnikání, pane Andreji. Já podnikatelem nikdy nebyl. Vy si to tu zasa vymýšláte? Dobře jste vyzvyšený. To se nám bude hodit. Až nás zatáhnete do války s Ruskem, ty provládní potkané. Dobře. Chceš zavést euro místo koruny? Zavést povinnou vojenskou službu? Ale maximálně jim můžeš udělat dobrou klacka kuřbu. Uvidíme, jak dopadnou volby, pane Babiš. Andreji! Dobře seš, vycvičený. Drž hubu! Alenka, kde je Alenka? Není to pravá blondska. Skoro jsem vyhrál. Vyhrál jsi jenom o pár procent. 20 není pár. Pavle, já nechci z politiky. Měl jsem prezidentovat. Ne, neměl. Vyřeš si ty kauzy. Zajď na Slovensko. Zajď do Francie. Já jsem nevinnej. Čtyřikrát jsem vyhrál soud. Nikdo mi to neprokázal. Nebyl jsem v STB. Lži už ti nějak nepomůžou, Bureši. Už jsem prezidentem já, ty seš K.O. Vrať se zpátky na Slovensko. Slovensko? Slovensko. Ano. Tvůj slovenský čakán. Generále! Já nejsem Slovák, ty rozvědčíku. Já jsem Čech. Já se vrátím. A já tady na tebe budu čekat. Pavle. My to dokázali. Společnými silami jsme přemohli Babiše. Ještě že tak.